Říkáš, že tě zajímá, jakým způsobem ti hráči promítají svoji osobnost do té tvorby. Na druhou stranu, když jako autor skladbu napíšeš, přineseš do kapely, tak předpokládám, že máš nějakou představu. Jak se ta skladba má hrát. Co tedy spoluhráčům dovolíš, v čem s čím můžou hýbat? Já jim dovolím všechno, můžou s tím dělat, co chtějí. Já jsem takový typ, že tu skladbu napíšu samozřejmě ji nějakým způsobem slyším, ale zároveň chci od nich, aby to dotvořili. A myslím si, že mezi muzikantama jsem um, úplně na tom extrému těch nejvíc benevolentních uh, skladatelů a kapelníků. A až se tomu některý lidi diví, protože když jsme ve studiu, tak se mi každý take se mi líbí. Uh, když se lidi ptají, jak to mají jinak hrát, tak jim vždycky řeknu, ať to hrajou, jak chtějí.